Vzpomínám si akorát na to, že jsme nějak začátkem března nebo koncem dubna jsme měli možnost psát lístky, samozřejmě v němčině a kamkoliv teda, ale bylo, já jsem neuměla německy a tím, že jsem bydlela na jiném bloku, tak jsem se potřebovala dostat mamince, aby mi někdo poradil, co mám psát a komu mám psát. Když jsme byli čtyři, tak jsme chtěli, aby co nejvíc lidí teda v Lůži nebo prostě těch našich známých o nás věděl, aby napsal každý někomu jinému. No a když se mělo psát ty listky, tak byla přísná Lagersperre, to znamená, že nesměl nikdo vycházet z těch bloků. A já jsem byla tak asi hloupá, prostě jsem z toho bloku vyšla a za tou maminkou jsem šla přes tu přísnou Lagersperre a když jsem otevřela ty vrata na ten ženský blok, tak všecky jenom vyhekli a mysleli, že jsem se zbláznila, že prostě to bylo tak něco nemožného, že se tam objevil někdo vlastně. No ale s tou maminkou jsem se domluvila, maminka mi řekla co a jak a zase jsem šla zpátky a nic se mně nestalo a to bylo možné i zastřelit. Dostali jsme německý korespondenční lístky s možností napsat, každý teda jeden lístek mohl napsat, datum bylo psáno teda dopředu, pozdější, než jsme to vystavovali, aby až to dojde, to vypadalo, že ještě žijeme. Tak i já jsem poslal svým příbuzným lístek sem k té Reči nad Sázavou. Bohužel se nezachoval, poněvadž ti skrývali dalšího uprchlého příbuzného a z toho lístku měli větší strach, než asi bylo nutné. Poněvadž se ukázalo, že nikdo potom dál nepátral, no ale lístek zničili. V tom jsme mohli psát jenom německy, že se nám daří dobře a že jsme na práci. Prostě krátké sdělení, ale přesto to bylo oznámení, že ještě vlastně žijeme. Psali jsme lístky. Psali jsme lístky domů, antidatované. Daří se nám dobře. Já jsem psala svému chlapci a podepsala jsem se hebrejsky smrt, mávet. Protože jsem věděla, že tomu bude rozumět, že jsme tu hebrejštinu spolu dělali. On tomu rozuměl. Až moc dobře. Dlouhou dobu po válce mě nehledala. Když mě hledal, tak už jsme měli každý někoho jiného. Nevěděl, že jsem se vrátila. Nevěřil, že jsem se vrátila.